Co je, mori? Jaj, mori, už zase nahrává, dík, jak on chce být slavný, ten, ne? YouTuber. Dík, a už myslíš, že? Zdravím všechny svoje Romales a aj Gadže. No, co mám říkat? Já nevím, co mám říkat. Mori, co mám udělat? Co šeptáš, more, tak to nahlas řek. Kamera mi řek, že mám udělat nějakou tu, jak jsi říkal to slovo, reakci. Když jak on dělá, že zná cizí slova, no tak to už právě, já znám taky slova, taky znám, taky mám svoje slova. Prej on reakce, tu na chemii, ne, s lahvičkama, tak jak nalejvali, a dík reakce, more, ti dám reakci, že ti zmodrá v obličej. Dobrý, dobrý, reakci. Reakci jdu dělat. Reakci. Udělám reakci. Udělám reakci. Tady jsi si našel na internetu, tady jsi si našel tady toho Gadže. A co furt žere, ne? Ale nic proti tomu nic nemám. Když je chutná, dej si. Ale jiná věc se mi nelíbí. Pustíme si video teďka. A dík, poslouchej, co on řekne, poslouchej, co on tam řekne. Dneska to udělám zase, ale trošičku zajímavější, protože my si nejdřív představíme, co tady máme, a pak budu ochutnávat. A budu to ochutnávat zase tak, že mi to manželka prostě rozbalí z těch obalů, připraví mi to. A ty mi řekni, s kou on dělá, debila. Když má manželku, tak asi kde má prsten, aha? Mori, jak se to vypíná? Jak to vypnu? Mare, vypni to nahrávání, ti říkám, nebo přeskočím ten stůl a zastavím se ti na krku.